Jsem na stadionu, mám 7. řadu u hřiště, úplně uprostřed, nádherný místa za 109 liber, takže nějakých 3000 cca. Dá se semka dostat tak, že... Ale to ti řeknu, když dokoukáš do konce videa, podívej se na ten nádherný historický stadion. Tady na tomhle stadionu hraje své domácí zápasy Fulham FC, nejstarší londýnský tým. Tenhle ten stadion je absolutně ikonický, historický. Z jedné strany totiž stojí hnedka vedle rodinných domů. Když se podíváte za mnou, tak je to hnedka vidět pár metrů. A z druhé strany to rozděluje řeka Temže. Takže si ten stadion celý projdeme, půjdeme se podívat do fanshopů a pak půjdeme na zápas. Fanshop je samozřejmě malinkatej, ale krásný. Podívej se, co všechno tam mají. Já jsem si koupil krásnou šálu a magnetku Craven Cottage. Vstup na stadion přes tenhle miniaturní vchod a doporučuji být na stadionu hodinu před zápasem, protože pak máte čas a můžete si koupit jídlo, pivko a nečekáte žádnou frontu. Protože jsou tam fakt malinkatý uličky, já jsem si dal koláček a pivečko samozřejmě. Pak jsem šel na tribunu přes tyhle úžasný dřevěný schody a podívejte se na ten krásný výhled a na ty dřevěný historické sedačky. Můžete jít úplně blízoučko hřišti a sledovat tak hráče během rozcvičky asi tak ze 2 metrů. Dá se semka dostat tak, že si koupíte členství za 50 liber a pak máte přednostní nákupy na vstupenky na jakýkoliv zápas. Většinou je to jedno členství, jedna vstupenka. Ohnivá show před zápasem, aby se naladili fanoušci a tady máme nástup hráčů Fulhamu proti Manchesteru City. Ještě znělka Premier League a jde se na věc. A ty mě sleduj, pokud chceš vidět další fotbalové tipy.